I ve 44 letech nejsem dost starý na to, abych nemohl být bojovník. Budu hájit zájmy lidu, protože jen on má tu největší sílu změnit tento současný svět. Dobrý den všem. Jmenuji se Otto Brázdil, jsem Slovan, Čech, vlastenec, dělník a jsem komunista. Ctím matku, otce, rodinu, ženy, vlast, stáří, moudrost, statečnost, spravedlnost, čestnost, zdraví, selský rozum a všechny bytosti, které mají srdce na správném místě. Vždy jsem si šel vlastní cestou a řídil se příslovím neuč se, život tě sám naučí. Na cestě životem mi komunistická strana skřížila cestu dvakrát. Poprvé to bylo, když jsem šel jako 18letý mladík a kandidát na vstup do KSČ cinkat klíči v roce 1989. Hned potom si mě předvolalo vedení strany v Brně, abych jim vysvětlil důvod, proč jsem to udělal. Asi mi dali za pravdu. Protože jsem dostal poprvé legitimaci KSČ. Ale můj život měl jinou cestu a ta nebyla vždy jednoduchá. Na to, že nemám vysoké vzdělání a nejsem od přírody lingvista, můžu říct, že se mi podařilo uspět. Důkazem je toho moje dlouholetá praxe jako manažer i u nadnárodní společnosti. Poznal jsem kapitalismus. Dokázal jsem v něm uspět a přitom si zachovat i lidskou tvář. Po druhé jsem požádal o vstup do KSČM dobrovolně a sám v roce 2014. Dnes tu jsem před vámi jako jeden z vás a prosím o důvěru ve volbách. Zajisté se mnozí z vás ptají, proč volit zrovna mě. Tak třeba z důvodu, že nemám rád nespravedlnost. Nemám rád moc. Nemám rád peníze ani bohatství. Nechci být politik, ale chci všem slušným a poctivým lidem pomáhat. To současný zkažený systém mě nutí jít do politiky. A protože mi není lhostejný současný dnešní svět, tak vám chci jít příkladem a ukázat, že jiný svět je možný. Svět, ve kterém si opět budeme pomáhat. Mladí budou ctít stáří, moudrost, muži opět pečovat o ženy a ve kterém se děti můžou těšit na krásnou budoucnost. Chci pro vás svět bez válek, chudoby a hladomoru. Chtěl bych vytvořit místo, kde se bude naše civilizace i celá planeta zdravě vyvíjet. Vím, že v koutku duše si všichni vzájemně toužíme pomáhat. Lidstvo je už takové. Chceme žít ve vzájemném štěstí, ne ve společném utrpení. Věřím, že se nechceme vzájemně nesnášet nebo sebou opovrhovat. Na tomto světě je dostatek místa pro všechny. Naše planeta je bohatá a všechny nás uživí. Život může být opět krásný a plný svobody. Ale teď jsme tento život ztratili. Chamtivost zkazila lidské duše. Naplnila současný svět nenávistí. Přivedla nás do trápení a mnohdy i ke krveprolití. Stavíme velká města, ale lidé se uzavírají. Vyrábíme stroje, které nám dávají nadbytek, ale taky nás nechali v nedostatku lásky, soucitu a porozumění. Naše znalosti z nás udělaly cyniky. Naše chytrost nás učinila zlými. Příliš moc přemýšlíme a málo věříme svým pocitům. Víc než stroje
potřebujeme lidskost. Víc než chytrost potřebujeme vlídnost a laskavost. Bez těchto vlastností bude život plný násilí a bude ztracen. Dnešní technologie a hlavně internet nás spojují. Podstata těchto vynálezů vypovídá, že lidé chtějí být spolu, komunikovat a hledat nové cesty poznání. Lidé jako my chtějí žít v míru a být šťastní. Lidé, prosím, najděte dvířka od svých srdcí, otevřete a poslouchejte. Vy obyvatelé planety, vy oběti současného systému, který nutí lid přežívat v nelidských podmínkách, vy, kteří mě slyšíte a chcete slyšet. Já teď vzkazuji, už nezoufejte. Ta mračna, která se nad námi stahují, jsou jen odcházející chamtivost rozčílených vládnoucích elit, které si nepřejí změnu. Lidská nenávist pomine a elita bude poražena. Jednotný lid opět nabyde moc, kterou mu elita odebrala. Cesta ke štěstí je v nás. My lidé máme moc. My máme moc vytvářet věci. Máme moc i k vytvoření štěstí. To my lidé můžeme vytvořit svobodný a krásný život. My sami jsme tvůrci svého štěstí. Ve jménu demokracie, ve jménu budoucnosti, současné civilizace, použijme tuto sílu. Spojme se. Bojujme za nový svět, za lepší svět, který dá lidem nejen naději, ale šanci pracovat, který vám dá budoucnost, dlouhý a bezpečný život. Ano, ostatní politici toto často slibují také, aby se stali mocnějšími. Ale jejich činy ukazují, že jsou to lháři. Neplní svoje sliby. A ani nikdy nebudou. Současní politici osvobozují sami sebe, ale zotručují lid. Prosím, dejte mi šanci za vás bojovat a dokázat vám svá slova. I ve 44 letech nejsem dost starý na to, abych nemohl být bojovník. Budu hájit zájmy lidu, protože jen on má tu největší sílu, která může změnit tento současný svět. A na závěr, prosím, věřte mi, jiný svět je opravdu možný. Já sám jsem toho důkazem. Děkuji.